No teď už tady pojďme k sestavování komise a vůbec k tomu vztahu Evropský parlament a komise. Můžeš nám k tomu něco říct, jak se to posunulo, o co vlastně jde? V současnosti jsou ty karty rozdány do značné míry tím způsobem, jak se zhodla na obsazení těch vedoucích funkcí červencová Evropská rada, v níž ten EP by byl z toho obsazování těch zásadních funkcí malinko vyšachován, protože navzdory těm jeho ambicím v tom hlasu mít opravdu zásadní slovo, tak de facto lídři těch států se zase domluvili mezi vlastně sebou. A ten způsob, co dneska ten parlament při tom schvalování dělá, tak je do značné míry jakousi revanší za to, že byl z té hry vyňatý a vlastně pokouší se si prostě zpátky vydobít své místo na slunci. A myslím si, že i s tímhletím jako jistým zašklým přístupem k tomu sestavování se aktuálně vlastně postavil a že se na ty kandidáty dívá opravdu velmi pečlivě a s tím, že vlastně vyřadil zástupce všech těch velkých prostě rodin, to znamená lidovců, socialistů, liberálů, tak dle mého názoru vyslal nějaký mocenský signál, že se mu to chování těch zástupců vlád nelíbilo a že se svých vlastně kompetencí, co si vydobil v historii integrace, nehodlá vzdát. S tím asi souvisí i změna v portfoliích. Tam došlo k nějakým posunům, k lepšímu, k horšímu? Tak já si myslím, že záleží, jak se na to vlastně díváme. V případě, že by EK měla ambici, že by fungovala jako nějaká vláda, tak by ty portfolia měly být ustálené, protože nedává smysl, že se děje to, co se děje v té vlastně dávné době, že s nástupem nového vlastně volebního období se vlastně ta portfolia úplně zásadně mění. A tím důvodem těch změn je hlavně snaha dostat a všem těm velkým aktérům dát nějaké vlastně výdobytky či ústupky, čili ono prostě to změny a to prostě spojování různých rezortů neúplně odráží ty prostě potřeby, co má EU, ale spíše to prostě reflektuje potřebu vyvažovat prostě zájmy různých států, různých i třeba těch politických prostě seskupení a je to spíše reflexe nějakých jakoby mocenských jako věcí, co v integraci hrají roli. Ale myslím si, že i z toho občanského hlediska je to cosi, co se dá obtížně prostě pochopit, protože občas jenom k nějakému rozkrytí, co v tom nějakém rezortu se vlastně dělá, tak byste potřebovala hlubokou analýzu, byste zjistila, co vlastně všechno v tom nějakém rezortu je v té vlastně v té činnosti. Tobě jako přednímu českému odborníkovi na Evropskou unii třeba nejvíc vadí co? Mohl bys dát nějaký konkrétní případ, kdy ten posun ti připadne opravdu už příliš? Tak já si myslím, že to je tam jako hlavně, co je nefunkční, je ta nestabilita, je ta stála změna plus, ale to už asi není úplně odborný jako hledisko. Některé ty rezorty jsou prostě směšné a už jenom z toho názvu, jaký vlastně mají, tak do značné míry reflektují určitou takovou bezradnost, vyprázněnost a prostě křečovitost, co ta jako vládnutí evropské v té současné době má. Děkuji moc, Petře. Budeme se těšit zase třeba někdy příště. Díky.